1, 2, 3, myslíme bratři. No, tak natočím, mám tady Kelvina, tak bych mu chtěl dát tu vitaminovou mastičku a tady spapal. Jo, Kelvin je tady a on už to zná, takže na to nějak reaguje, jo? Tak pojď na. Úplně to zbožňuje, na. Jo? Takže to baští. No, a dost. Takže dostává takhle jednou denně vitaminový pamlsek. Jo. Říkám, úplně to zbožňuje. Tak, čau. Není. No. Dneska už není. No. Tady má beránka velikonočního. Tam mu ulomil hlavu. Jo. No. Takže ty s ním jako hraje, tupuje, no. Killwise. Nyní. Volizuješ, viď? Bylo to dobrý, viď?